Martin Fenin, bývalý fotbalový reprezentant. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste velmi mladý z Teplic, vlastně poskočil do Bundesligy. Jak velký to byl platový skok nebo šok pro vás? No tak je to umocnění ještě tím, že ve 20 letech jsem vlastně přestupoval do Bundesligy, ale zároveň jsem ještě byl u mámy doma, takže já jsem vlastně i něco vydělal v Teplicích, ale pořád vlastně ten režim, vlastně mama hotel, takže no ten byl obrovský šok celkově, nejenom finanční, ale prostě jako lidský, obrovský skok. A když jste tam odstěhoval se, tak to už nebyl teda mama hotel, to už jste tam byl sám, nebo jste měl kolem sebe nějaké lidi, kteří vám třeba pomáhali se tam nějakým způsobem aklimatizovat a podobně? Tak měl jsem jednoho člověka přidělenýho, ale tím, jak jsem neměl německy, jako ty základy ze školy, tak jsem mu moc nerozuměl, ale měl jsem člověka, který mě vyzvedával na hotelu, protože jsem na začátku byl na hotelu, mě vozil na tréninky, a že měl jsem přidělenýho člověka. A jak to je? Vy jste samozřejmě začal dostávat daleko víc peněz, než na které jste byl zvyklý. Měl jste i v tomhle případě nějakého rádce, který vám třeba říkal, nebo třeba přímo z toho týmu, kdo vám říkal, hele, tady máte tolik peněz, tohle si radši odložte někam, nebo podobně. Jak to vlastně takhle funguje? Zajímavé bylo docela vtipný. Já teď, jak píšu knížku, tak si na to všechno vzpomínám víc líp a líp. Já, když jsem podepisoval smlouvu, tak mi vlastně ředitel Frankfurtu, a jsem byl nejdražší posel i v historii v té době, mi říkal, jsou tady tři věci, které prostě nesmíš udělat. Nekupuj si drahý auto, ale to samozřejmě drahý auto na Čechy, ale on říká, nekupuj si žádný Ferrari, žádný Porsche, já prostě nechci, aby to prostě na sebe ukazoval, nedělá to prostě dobrý stín na klub, kup si nějaký normální třeba Audinu, pro mě, já jsem měl Škodovku, že jo, ale jako pochopil, tohle nedělej, pak dávej pozor, s kým spíš, jestli tady se vyspíš někým, tam je velká kriminalita Frankfurtu a toho, tak já ho toho dám ruce pryč. A dávej si pozor, protože že Frankfurt ještě k tomu je vlastně bankovní, evropská bankovní vlastně město, takže centrála bankovní. Říká, hlavně si dej bacha, kam investuješ, nebo spíš neinvestuj nikam, nebo přijdeš o všechno. Aha. Takže tady ty tři věci mi řekl, ať si vezmu k srdci. A tak jste to dělal. Tak jsem si to, takže to bylo vtipný. No. Já jsem samozřejmě vůbec nevěděl, kam jsem přišel, ale Frankfurt ještě, kromě toho, že to je cizina, tak to je ještě jedno z nejbohatších měst skoro na světě. Dnesku určitě. Takže jakoby jsem přišel jako docela do pekla. No dobře, a když jste teda začal vydělávat ty peníze, takže jste neměl nějaké nutkání někam třeba investovat nějak ty peníze, zhodnocovat, řešil jste to? Já jsem tady v tom asi nějaký ne, já jsem to asi bral tak nějak virtuálně, protože mě zajímal ten fotbal. Já jsem se nedíval ani na konto, mě to chodilo normální konto, já jsem to ani neměl žádný bankéře. Tak nějak jsem se vlastně mohl koupit, co chci, ale nepřemýšlel jsem, co, takže jakoby mě to nezatěžovalo, že mám najednou hodně peněz, že bych je chtěl rozhazovat. Já jsem byl vedený tak nějak v životě, vlastně rodiče, onka je doktorka, všichni mě vedli k tomu, asi šetřím, takže auto jsem dostal, takže jsem neměl žádný výtip, musím si koupit teď nějaký auto, takže vlastně já jsem ten začátek, vlastně takový ten, co říkáš, ten šok, no jsem přišel jako v Teplicích, akorát, že samozřejmě sám. Jasně. No a co třeba, jako vždycky se říká, že když má člověk peníze, tak je fajn třeba investovat do nemovitosti, tak koupil jste si tam třeba byt nebo nějaký dům, abyste jako měl ve svém? No začalo to tím, že já jsem vlastně po 2008 přestoupil a moje sestra, vlastně dva roky mladší, šla studovat do Prahy a já, jak jsem to měl v hlavě, říkám super, tak aby nemusela jít na Inter, nebo nějakou, vlastně nějakou kolej, tak koupím byt jako investici a ono tam bude bydlet. Takže jsem si koupil, po roce jsem si koupil vlastně tady v Praze byt na Studulkách, kam šla ségra bydlet, takže já jsem vlastně pro ségru, aby nemusela být na kolej, tak jsem si koupil byt a zároveň investice. Takže teď, když si to vemu, je to nějakých 12 let, tak jako bych to našel. No. Takže ten byt pořád máte, takže ano. Evidentně se vám to určitě už ano. Několikrát zhodnotilo. No a ještě jsem si koupil potom po třech letech, po třech a půl, já jsem vlastně skoro na celý 4 roky byl v Frankfurtu, když jsem odcházel z Frankfurtu, tak jsem chtěl to dál pronajmout, abych nestrácel vlastně na nájmu ty 3 měsíce. A jen tak ze strany jsem se zeptal, kolik stojí. A přišlo mi to je strašně výhodný, protože jsem měl velký byt 150-metrovej, jakoby do patra, měl se k němu stát, takže jsem si koupil ještě v Německu a v Německu to je tak, že vlastně, když vlastníte nemovitost 10 let, tak ji můžete prodat po 10 letech bez daně. A já jsem si v tu dobu řekl, hele, je mi 24, do 34 budu hrát, já si to mám jako zlatý padák prostě a postavím se to pak barák.
Což je docela vtipný, že to je třeba nějakých 15 milionů a dneska jak to, co, tak si nakoupil mě klikovou dveří, že, tady v Praze. Ale, ale jo, teď je to přesně, teď je to 10 let, mm-hmm. Já jsem si koupil bydlet v Německu ještě. Mm-hmm. A jak to tedy je? Dá se fotbalem zabezpečit na celý život? To je spíš otázka, když člověk hraje v české lize, tam je to možná trošku napováženo, nevím, netuším. Ale když člověk chvíli hraje pár let v zahraničí, ale Bundesliga nebo podobně, když to takhle vezmete, dá se zabezpečit na celý život? Dá, no, když člověk není blbý, tak dá. No. Určitě v těch zahraničních ligách, jo. Ale teď už nemůžu shodit, jakoby dneska už na 100%, protože ty platy, co já vím, tak se samozřejmě jako všechno zvedlo, ale zvedlo se tak strašně moc, že já si dělám vždycky srandu s Tomášem Falušem, že jsme pořád kamarádi. Tak vlastně dneska ty kluci, za co my jsme chodili do zahraničí a já jsem na Bundesligu, tak to si tady bere klub ve Slávě a není ani nejlepší. Takže mm-hmm. jako to je jakoby paradoxní v tom, že vlastně my jsme za to šli jako a ten 100 milionový ten mm-hmm. náš a to tady má klub ve Slávě. Takže teď se v tom nedokážu orientovat, jenom vím, že ty platy jsou prostě teď diametrálně rozliční. Takže si myslím, že už i v české lize v tom klubu se, když je člověk šikovnej, tak mm-hmm. se dokáže zajistit. A dobře, teď jste byl několik let v zahraničí, vydělal jste si nějaké zajímavé peníze. Investoval jste tedy do něčeho, protože já jsem se dočetl, že například jste v nějakém startupu, který se týká virtuální reality. Mm-hmm. Můžete jenom zmínit, jak jste se k tomu dostal, proč jste se mu dostal a o co vlastně jde? No vlastně tím, já jsem byl vždycky takový komunikativní, vždycky jsem chtěl být jako v té partě, že jsem jako vnímavý, empatický. A já jsem díky tomu, že jsem mohl být s Tomášem Ufalušem z reprezentaci, tak jsem se úplně náhodou dostal k jeho bankéřovi, který byl zrovna z Frankfurtu. Kamarádili jsme se. A když byl tady jednou docela vtipný v Praze vždycky byl reprezentace, tak ten bankéř za ní přiletěl do Prahy. My jsme se vždycky před reprezentačním stadionem zašli někam do hospody, jak jsem z té hospody tam opilý, ožralý a říkám, že mám prostě nějak, nikdo mi říkal o nějaký investici, ale vykašli se na to, já tě vemu, protože tě mám rád. Sebou do balíčku s Tomášem nějaký menší části a říkám, no tak jo, takže jsem se k tomu dostal úplně náhodou. A je to vlastně, když to je to vlastně 3D realita, mm-hmm. máme svůj skener, mm-hmm. obrovský, je to takový stojací solárko, bych to akorát, že dvakrát větší, s několika stovkama kamer a vlastně to člověka sejme, už se udělá buď 3D postavička, nebo se to samozřejmě napočítačuje a nevím to zase úplně všechno do detailu, ale co vím, tak děláme avatary do Pro Evolution Konami. Vlastně děláme jim ty hráče. Aha. My jim je naskinujeme a vlastně do té hry, co tam pak ty lidi hrajou, tak to děláme my. U takových startupů, jako dost často z nich nakonec sice dostanou ty investice, ale spousta z nich pak jako zhoří. Jak je to v tomhle případě? Generuje vám to nějaký zisk, nebo je to stále ve fázi nějakého jako startupu? Já nechci být nějaký chytrý, říká se 10 let, že to je, jakoby, že by to nějaký... Ještě jsme z toho... Už jsme vlastně před pár rokama jsme měli nějaký... Jsme dostali dividendy formou akcí, takže jako nějaký peníze jsme z toho už dostali, ale teď bude taková to rok pravdy. Jestli to... Ono se dost hrálo, jak byla ta korona. Jako myslím, co všichni byli na internetu, na počítači, takže nám to, jo, ještě kromě toho, co je zajímavý, kromě těch avatarů toho Pro Evolution, tak skenujeme i pornohračky. Máme na ně, protože to vždycky záleží, co má, jakoby, co má člověk za ty licence. A máme licence na nejlepší pornohračky v Americe a to je taky nějaká hra s 3D brýlema, takže to se prvě docela rozjelo, no, přes tu korunu, že se to lidi kupují ty hry. Takže, minulý rok to něco vydělává, takže uvidíme teďko, no, jestli to něco bude generovat, nebo jestli schoříme. Aha, dobře. No a udělal jste v rámci těch let i nějaký jako investiční přešlap, že jste prostě do něčeho dal peníze a ty zmizely? No, kromě toho, že jsem jakoby udělal přešlap, že jsem měl takový dva roky, kde jsem si malinko to, jsem si malinko schrupnul, tak tam jsem nějaký přešlap, ale to bylo ale jenom tak, že jsem ty peníze utratil. No. Jo, takže nebylo to, že byste do něčeho investoval a pak jste o ty peníze takhle jako... Zatím ne, no. Dobře. Vy jste mimochodem, mimo jiné taky vlastně představil nedávno relativně jako řadu míchaných drinků. Co zatím stálo? Proč jste se proto rozhodl? Jaký v tom vidíte jako potenciál? A celkově to zašlo celý dva roky zpátky, dva nebo tři asi, nebo ta korona z toho neuvědomu, tak mi Kuba Kohák říkal, že jsem blbec, že nemám Instagram. Uh-huh. A já jsem si proti tomu byl, říkám, když je člověk známý, tak jakoby nechce moc ještě víc, tak uh-huh. se jako nějak prezentovat.
No, co byla obrovská chyba, protože teď samozřejmě ta doba se úplně změnila. Já jsem díky tomu přišel o strašně moc lidí na tom březu. Ani Instagramu měl strašnou hrůzu teď už, ale začal jsem pozdě. No a začal jsem si dělat Instagram. Jeden rapper o mě naspíval písničku, která se strašně chytla. Mě to vlastně nakoplo znova. Mm-hmm. Jsem strašně oblíbený teď mezi mě s 18 a 25 tou komunitou. A říkal, potkal jsem kamaráda, který si náhodou vydražil můj dres na charitu. Mm-hmm. A jak jsem se vzal na kafe a kecáme, dalo slovo, jsem se ptal, co dělá, on říká, že pracuje na Instagramu, že pracuje s influencerama. Tak jsem jednou tak doma seděl a říkám, hele, tak já mu zavolám, byl sympaťák, zajím na kafe. No a řekl, hele, tak víš co, tak pojď, já to budu dělat s tebou, uděláš si nějaký kolekci triček, to si určitě bude kupovat. Takže jsme začali na tričkách, já jsem se v tom Instagramu celkem jakoby znovu narodil, protože mi to, jak jsem přestával fotbal, tak opadla taková ta, ten adrenalin, ta euforie, ty fanoušci a ty lidi, že vás není zájem, což je unormální. Vždycky většina vrcholových sportovců podle mě potom jim chybí nejvíc. No a já na tom na Instagramu jsem našel zase komunitu lidí, kteří mě vlastně obdivujou. No a mě to baví dělat, takže mi ještě různý kraviny, co vlastně tak nějak cítím z nich. No a říkal jsem si tak jako synonymum fenin, alkohol, prostě troska, pak zase jako fotbalová legenda, to má takový, tak říkám, kdo jiný než já má udělat prostě drink jako alkoholický, tak si všichni myslí, že jsem alkoholik, tak to je jasný, ne. A říkal jsem si, tak a co mám ještě nejvíc, ještě jsem vypadl z okna, říkám, tak kdo neskáče ani Čech a uděláme prostě drinky. No a tohle, když děláte takový vlastní drink, tak to musí přece stát mnoho peněz, to vůbec jako jo, ten vývoj toho nápoje, jo, teď distribuční síť a podobně, to jak teda tady tenhle biznis vám teď funguje? No, není to sranda, ale jsem zjistil hned, ale má to začalo tím, že já jsem přišel přes toho mýho kamaráda, se bavím pořád o něm, Petr Pešl, který vlastně dělá s těma influencerama, tak říkám, ale já bych udělal nějaký drinky a on zjistil, že Drink to Go tady v Praze vyrábí prostě plechovky na míru. Říkám, tak já si udělám prostě 500 kusů, bylo to drahý, protože když to takhle malý množství, tak je to drahý. Říkám, udělám limitovku, uvidíme, jestli to chytí. A já jsem to přestřel za 200 korun malou plechovku, 250 ml. A já to vyprodal celý. Oni to chtějí. No tak tam bylo zase slovo dalo slovo a my jsme se domluvili vlastně s panem rektorem z Drink to Go, že mi ty drinky vlastně budou dělat. A vlastně do toho investují jenom oni, já do toho nemám ani korunu. Já mám zaregistrovanou značku ochranu Šmakec celosvětovou, takže já do toho dávám ten nápad. A ten nápad nebyl nejenom v tom, že to je alkohol, ale tím, jak jsem byl v Německu a mám kladný vztah k alkoholu, tak tady v Čechách je obrovská díra na trhu. Já jsem jedině 10%. Všichni to tady ředějí na 5%, na 7%. Já takhle. V Německu, když přijdete kamkoliv na pumpu, tak je 7 druhů. Všichni to pijou, protože to fakt, jako když se člověk napije, tak to prostě najednou cedí na alkohol. Ty 5% to člověk, to je jak pivo, to musí pít 10-15 plechovek, je nateklej. Takže já jsem si řekl jakoby za podmínku, no, chci, aby to byl šmaget a musí to být 10%. Mě by to splnili, a takže to vyrábíme. No, no já jsem se právě chtěl zeptat, protože třeba Dominik Hašek má taky, to teda není alkoholický nápoje, ale taky vlastně do toho nápojového biznesu jel a přiznám se, že nevím, jak mu to funguje nebo ne, ale moje otázka je spíš, že jestli víte, tak kolem vás se sportovci, co se potkáváte, jestli jsou takový jako podnikatelsky aktivní, že třeba zkouší, jo, jako nějaké vlastní projekty, ala vy tady si se Šmakecem nebo ala Dominik Hašek se svým Smartym, jestli víte, že by něco takového jako dělali? Vlastně právě trošku strach, že jo, protože to nechtěl letět, to ani vůbec jako prdel, takže bych asi taky zaučil, že tím, že to vyšlo, že můžeme nějak zkombinovat, že vlastně udělat etikety, nějaký drinky a já to nedám ani korunu, tak to mám takový, že prostě ze strany může být biznis. Na tom vlastně jako srandu, protože mě to vlastně, lidi to pijou, promujou to a je to vlastně plný jakoby to okolí těch lidí, že to je sranda. A když to bude biznis časem, tak tím líp, ale nešel bych do toho jakoby vlastně na penězma. A neřešili jste třeba někdy, když se takhle potkáte s bývalými kolegy, reprezentanty a podobně, jako do čeho třeba oni investují, jako jestli třeba už zachytili věci jako, já nevím, kryptoměny, nebo že třeba do nemovitostí, nebo podobně? Tak kluci kolem mě, tak oni vydělávali mnohem i víc, oni byli ve větších ligách, to byl Stefan Baroš, Radek Kováč, Tomáš Ufalši, tak všichni, já jsem měl to, že jsem měl jakoby k komu zlížet. Všichni ty kluci byli chytrý a co já vím, tak investovali jako do hodinu nemovitostí, takže takovou tu asi nejlepší cestou, že ty nemovitosti. Mm-hmm.
Vedle toho, co jste zmiňoval, taky připravujete vlastně knihu. Mm-hmm. Předpokládám, že ta bude vlastně o tom vašem životě. To je investice, ano. Já jsem se chtěl zeptat, no, přesně, jaký s ní máte plány, nebo kdy vyjde a o čem to vlastně je? Tím maximálně na rovinu, takže to bude vlastně o mý kariéře. Ono prostě, ať je to, jak je to, tak taková kariéra tady asi ještě nebyla, jako, ať ještě to mělo všechno. To mělo prostě jako totální happy end, totální pád, pak zase nahoru, pak dolů. A vlastně budu mluvit hlavně jenom o sobě, nebudu nemám to rád, že se snažím vždycky nějak vynechávat třeba jména, nebo prostě, aby to bylo, aby nebyl nikdo naštvaný. Ale prostě řeknu ty věci, jak byly, a lidi se budou hodně divit, jakoby. Mm-hmm. A kdy to vyjde? No, záleží na Kubovi Kohákovi, no, jak bude šikovnej. Takže to píšete spolu? Ale už jsme docela daleko, Kuba, teďka to máme hodně materiálu nahrán, protože nahráváme na iPhone. Mm-hmm. Normálně, když se potkáme hodinku a půl mluvíme, tak teďko nechá přepisovat nějakou paní, která říká, že to je strašný, že za první melu, že to je strašný, že... Ale už jsme v fázi přepisování a budeme to teďko od ledna, to začneme už jakoby finalizovat, takže já doufám třeba na ty narozeniny 16. dubna, že by se na to mohlo jít. No. Dobře, poslední otázka, kterou dáváme všem, to je taková osobní, kdybyste měl prostě volný 1 000 000 korun, jo? Jako co byste s ním udělal? Jak byste ho třeba použil, aby nezůstal někde ladem prostě na účtě, kde ty úroky jsou takové, že to vlastně vůbec nedává žádný smysl je tam mít? Ne. To se přijde mít ženy, to je podnikavá. No tak. 1 000 000, ale to, že dneska to je prostě to, co jsem naznačoval, dneska 1 000 000 korun, já si pamatuju, že jsem byl malej, si člověk říká, co to je mít 1 000 000. 1 000 000 dneska není vůbec nic. To jako nemá podle mě ani smysl nikam investovat. Dobře, to byl Martin Fenin, děkuji za rozhovor. Jo, taky děkuji.